to zadařilo skoro 5 metry, teď už to nevypadá. Tak, dotočíme. Tadyhle dole pod náma. Tohle to, jestli to zavostří, tak tohle je mácháč a dopsy. A tadyhle, ono to bude blbě vidět, přímo pode mnou je Bezděz. Tadyhle to je Bělá pod Bezdězem. Tam dozadu je Boleslav a já už to musím vypadnout, protože už nic nevidím. Mám tak asi dneska největší. To je tak asi dneska největší výška, kterou jsem měl. A domů to mám s 1100 metrama. Takže frčím zpátky. Prolítávám přesně v těch řádcích. Tady je nějaký mráček, který by se dal použít. A už utíkám domů, tadyhle přímo před Čumákem mám Nikola Hradiště. A tam vzadu je Mladá Boleslav. No. Takže opla. To já opla. Takže snad se povedlo. Snad jsem to uletěl. Teď ještě nějak se tam nepoje s těm akrobatům a nějak slušně přistát. Snad to bude v pohodě. Tak jo, tak já se na to nějak nachystám.